naší vrtulníkové základně disponujeme typy MI-171 a MI-24/35. Tak celkově na základně přes 30 vrtulníků. Co se týče vrtulníku MI-24, disponujeme 17, z toho 10 provozujeme. Tak Tygří letka je to vazba na Tygří asociaci NATO, která sdružuje letky, které mají ve znaku tygra anebo nějakou jinou kočkovitou šelmu. Je to forma spolupráce, vyměňování zkušeností, kdy převážně v posledních letech setkání těchto tygřích letek a výměna zkušeností probíhá formou cvičení, takže populární NATO Tiger Meet je dnes regulární vojenské cvičení. Tygří letka, takže připravujeme vždycky minimálně jeden vrtulník, nějaký tygří kamufláži. A tady toto vlastně, jakoby, jelikož končíme během dvou let provozovat MI-24, tak jsme tady nějakou symboliku takovou, která by byla vlastně jakoby důstojné rozloučení s dlouholetou kariérou vlastně MI-24. Takže vybrali jsme proto symboliku vlastně tygří hlavy, která je v přední části, a tygří ocasu. A ve střední části jsme chtěli vzdát hold vlastně válečníkům druhé světové války, kteří lítali u 311. československé bombardovací perutě RAF a lítali vlastně na letounech Wellington a Liberator. Takže vlastně to je ta symbolika té střední části. Další věc, jakoby, co jsme chtěli jakoby vzdát hold tým válečníkům druhé světové války o té 311, tak vlastně jsme zvolili počet hvězd, což je vlastně jakoby počet odpovídá, ten počet 247 padlým aviatikům z druhé světové války, z tyhle letky. Na ocase poslední symbolika, jelikož minulý rok vlastně bylo 80. výročí založení 311, kde jsme tam zvolili vlastně symboliku, která je použitá momentálně u naší základny, která je vlastně biskajská a je to vlastně jakoby patron pro tu základnu, ta 311.